Čau lidi, nový videjko a zase jsem tady sám dneska, jak vidíte. A samozřejmě, jak víte z názvu, tak dneska to bude zase o tom atentátu na Trumpa. A než se k tomu dostanu, tak chci poděkovat za ty komentáře, co byly u toho minulého videa, protože to jsem úplně nepochopil, jak jste mi tam psali, že prostě to mám pokračovat tady v tom, že vás to baví, že to je super a to fakt tam byla obrovská vlna podpory, takže za to moc děkuju. A hromada lidí tam psala, ať prostě v tom pokračovat, ať to dělám dál. A ať to někde točím na nějaký klidně jiný kanál, ať si založím jiný kanál nebo to, tak jsem to vyslyšel a založil jsem kanál na Červenou pilulku, kde budeme prostě řešit jenom tyhle ty věci. Takže teďka běžte normálně na YouTube, dejte tam youtube.com/červená_pilulka. Bude odkaz teďka určitě i v popisu, bude to tady určitě i napsaný, tak tam běžte, dejte tam odběr. A zkusíme tam nazbírat těch 1000 odběratelů, co potřebujeme k tomu, aby jsme ten kanál mohli monetizovat. A samozřejmě, že jo, protože prostě nejenom ze vzduchu je člověk živ, že jo. A já tam začnu sypat videa, třeba už někdy příští týden, nebo možná ještě tenhle týden něco stihnu. A mám v plánu, že bych tam chtěl začít tak jako pozvolna s takovýma nějakýma věcma, co jsou takový jako základy našeho konspiračního života. Ať prostě víte od těch úplných základů, ať pak můžeme na tom stavět dál, protože k pochopení některých věcí je zapotřebí vědět určitý základy. Takže určitě se tam budu věnovat aktuálním věcem, ale chci tam řešit i něco takového, jako co prostě jsou ty základy a tak. Takže běžte tam, dejte tam prostě odběr, dejte tam zvoneček, ať vám to pípá a úplně to tam zbořte. Jo? Pod tím minulým videem o tom Trumpově atentátu, tak tam byly takový, jako občas tam objevily komentáře, které nebyly úplně souhlasný. A někdo tam napsal i jako ve smyslu, že to byl fake a takový. Hele, nevím, jak bych to řekl slušně, ale člověk by musel být asi jako řádný dement, aby na sebe nechal mířit na 150 metrů nebo na 130 metrů zbraní poloautomatickou. A doufal, že ho to netrefí prostě do hlavy, ale jenom o 10 cm vedle, že ho to trefí do ucha, jo. A samozřejmě někdo by mohl zpochybnit, hele, tak třeba nestřílel nikdo z takový dálky, že jo, nebo to. Jenomže samozřejmě lidi si dali tu práci, co tomu rozumí, a zanalyzovali ty videa z toho meetingu a zanalyzovali ten zvuk těch výstřelů a ono se dá krásně spočítat, na jakou vzdálenost ten zvuk toho výstřelu, jakoby, nebo ten výstřel, na jakou vzdálenost byl vedený. Protože vlastně, když je mikrofon třeba u toho Trumpa, tak ten mikrofon samozřejmě zachytí ten výstřel té zbraně, která je těch 130 metrů daleko, ale on samozřejmě zaznamená i to, když ta kulka něco trefí, že jo. No a tím, že vlastně třeba kulka letící prostě z této zbraně, tak cestuje rychlostí mnohem vyšší, než je rychlost zvuku, tak se to dá právě lehce spočítat, protože vlastně napřed člověk slyší to, co je v blízkosti, to znamená ten dopad té kulky, to zasáhnutí té kulky do toho nějakého terče, že to tak řeknu. A teprve v zápětí potom, což je jako samozřejmě zlomek sekundy, tak je slyšet ten výstřel samotný, který musí cestovat těch 130 metrů. And by measuring the difference between those two times with precision, and in this case, that difference is 0.22 seconds, then we can estimate the distance of the shooter. And so I was in the process of doing that actually when the shooter's location was identified, but using the speed of sound at 1125 feet per second and the speed of the typical muzzle velocity of this kind of round at 2500 feet per second, which I know diminishes over time as it flies in flight, you know, it gets slower. But just using rough numbers, I estimated the distance of the shooter at 450 feet away. And it turns out that law enforcement said that was, they said 125 yards. So 375 feet roughly was their estimate. Takže fakt, když to spočítali normálně borci, co se tomu věnují, tak zjistili, že opravdu ta prodleva mezi tím dosažením toho cíle a toho výstřelu je opravdu nějakých asi 130 metrů, 140 metrů. Takže jim to vyšlo a potvrdilo se. Dokonce analyzovali ten zvuk natolik, že vlastně zjistili, že byly použity tři různé zbraně. Jo? Takže fakt není to, že by vystřelil někdo z blízkosti a prostě měl mnohem jednodušší možnost trefit toho Trumpa do toho ucha.
Prostě není to tak, je to opravdu real, že vystřelil ten bodec z té střechy, která byla nějakých asi 130 metrů daleko. Mimochodem, ještě jsem chtěl říct takovou jednu důležitou věc, a to, že když se podíváte pozorně a zpomalíte si ten záběr na toho Trumpa v ten moment, kdy se to stane, a budete poslouchat pečlivě ten zvuk, já vám to tam teďka dám určitě video. You see something that said, take a look what happened over. You see something that said, take a look what happened over. Said, take a look what happened. Tak zjistíte, že tomu Trumpovi zachránilo život to, že v poslední moment, protože vlastně napravo i nalevo od něho, za ním bylo pódium a napravo a nalevo od něho byly taky pódia. Já vám to za chvilku ukážu na mapě, mám to tam zakreslený. A za každým tím pódiem, co jsou na boku, tak byly obrovský televize, jo, obrovský obrazovky. A on zrovna tak jako byl otočený a mluvil a ukazoval nějaký graf na té televizi. A v ten moment on tak prostě byl jako trošku nakloněný, to je vidět v tom videu. A teď se otáčí jako na lidi, mluví a teď v ten moment prostě než je ten výstřel, tak on se natočí takhle doprava. Takže tohle mu zachránilo život, že vlastně tu hlavu otočil fakt zlomeček sekundy před tím výstřelem o nějakých 45 stupňů doprava. A vlastně tím ho ta kulka jenom lízla do toho ucha, kdyby tohle to neudělal, tak by mu prošla někde zadní částí hlavy. Takže tohle je jako fakt, to měl obrovský štěstí. A myslím si, že to snad ani fakt nejde zpochybňovat. No, pojďme na tu mapu. Mám tady teďka, doufám, že to víte, měl by to natáčet. Mám tady samozřejmě mapu Spojených států, že jo. Tady máme Pensylvánii, Pittsburgh, tak to zazoomujeme severně od Pittsburghu. Někde. Počkej, dáme ten Pittsburgh. Jsem to asi zazoomoval dost. Tady by měl být někde ten Butler. Tady je Butler. No a tady někde v Butleru, tady v té části, jo super, jsme tady. Tady máme tohleto výstaviště. No a tady na téhleté louce, tady takhle, tak tady mám naznačený ty pódia, tady ten to černý, tak to je to pódium, teda pódia, tohle jsou vlastně ty tribuny, tak pódium je tohleto černý, a kde stál prezident Trump. A střelec střílel tady z téhleté střechy, takže když si to změříme, tady byl tady v té části takhle schovaný jakoby za tím nejvyšším bodem té střechy a střílel semka, tak když to změříme, počkat, já musím znovu kliknout takhle, čára, tak vidíte 132 metrů, to ukazuje. A ti snajpeři, tak ti byli tady na té střeše, tady, takhle. A ti jsou vidět takhle za Trumpem, když byla ta kamera, tak oni jsou vidět takhle za Trumpem. A ti snajpeři to měli 137 metrů cca. Ale hlavně vidíte, že vlastně ti snajpeři měli úplně čistý výhled, že vlastně jim to neslonili ty stromy vůbec nic, měli krásný výhled na tu střechu. A co je vlastně na tom to nejzajímavější, tak i odborníci se shodujou, dokonce mám to tady někde poznamenaný, že vlastně televize NBC hovořila s agentem tajné služby, který se podílel na přípravách té sobotní akce a ten řekl tohleto, že při bezpečnostním ohledání den před akcí jsme označili střechu té budovy jako místo s nejvyšším možným rizikem. Snajpeři měli instrukce, že mají střílet bez čekání na rozkaz. Dříve nastavené bezpečnostní protokoly nebyly dodržené. New information for you. A senior Secret Service source familiar with the planning of yesterday's event tells NBC News that the roof where the shooter was located was a well-known high-priority vulnerability. It was identified just the day before during a security walkthrough. We've also just learned that there were two counter-sniper teams on site and that the counter-sniper did not need approval to shoot, one source telling NBC News that prior protocols were not followed. Prostě každý policajt musel předpokládat, že když se podíváte na tu mapu, a tady je prostě ten Trump, že tohle to je nejbližší místo, ta střecha, tady tyhletý fabriky, že to je nejbližší místo a vlastně nejideálnější, protože je krásně čistý, není to ničím zacloněný, dá se krásně schovat jako kdyby za to nejvyšší místo té střechy, že tohle je to místo prostě s tím největším rizikem, protože samozřejmě oni jsou budovy i tady, nebo třeba tady ještě blíž budova, tahleta,
ale ta už je za plotem, takže tam se člověk by s takhle velkou zbraní nedostal, protože oni samozřejmě u brány, když tam pouštěli lidi, tak ty lidi kontrolovali, takže tam by se možná, jestli tam nebyl nějaký rentgen, tak by se možná člověk dostal s nějakou ruční zbraní, i když pochybuju si myslím asi. Jo, nebo jedině, že by tam měl někde tu zbraň schovanou, což asi by byl taky problém, protože tam určitě na to mají prostě bezpečnostní protokoly a prohledávají to. Takže tohle fakt prostě nezávisle na sobě několik odborníků vyhodnotilo, že prostě tohle je úplně to nejjasnější, nejlepší místo, odkud by ten útok mohl být vedený a že prostě každý agent a každý policista musel naprosto s jistotou předpokládat, že kdyby někde nějaký střelec byl, tak by to bylo zrovna tohleto jako první místo, které by měli čekovat. Mimochodem už se rozjíždí vyšetřování takový a na to tajná služba zareagovala hnedka tím, že vlastně tohleto nebyla jakoby jejich chyba, že to byla chyba místní policie, protože vlastně tajná služba měla na starosti střežení pouze toho perimetru, to znamená té oplocené části, kde bylo těch nejvíc lidí. A že vlastně okolí neoplocený, tak bylo to měla na starosti lokální policie, která vlastně jakoby selhala. Takže tajná služba si nad tím tak jako omyla ruce a hodila to na tu policii. Což je teda mimochodem zajímavý, že ta policie nikdy jsou svědectví lidí, kteří bydlí okolo. Mimochodem to vám můžu taky ukázat na mapě. Oni totiž vyslýchali lidi, kteří bydlí tady v těch přilehlých čtvrtích, tady takhle vpravo, tady. A všichni se shodli na tom, že nikdo je nekontaktoval, žádná policie, že dokonce během té akce tam nebyli ani příslušníci policie, nic, že to bylo naprosto nehlídaný, že tady v tomhle tom policie naprosto selhala. To je další takový masakr, že kromě toho, že teda už jsem vám minule ukazoval, že lidi varovali policisty na to, že tam vidí toho útočníka na střeše, mimochodem objevily se další videa, protože samozřejmě lidi to nahrávají na internet z těch svých telefonů a takový, takže se objevily další videa, kde je to naprosto evidentní, že ten útočník tam je a dokonce tam jsou vidět policajti, kteří jsou od něho nějakých, já nevím, třeba odhadem 7 metrů a chodí tam kolem té budovy. Someone's on top of the roof. Look. There he is right there. Where? Right there. See him? He's laying down. See him? Yeah, he's laying down. And Scott, I'm here with you fighting like hell to get a sentence. What's happening? And to make sure we take back the White House. Because if we do, we're going to make America better than ever before. Yeah, look. There he is. Because we have millions and millions officer. Of people in our country that shouldn't be here. Dangerous people. Criminals. We have criminals. He's on the roof. He's right here. We have people that right should not be here. Right on the roof. And it's much tougher than it is. A dokonce podle agentury AP, která zveřejnila krátký článek a v tom článku je napsaný, že podle výpovědi dvou policistů, jeden policista z nich vylezl po tom žebříku nahoru na tu střechu a všiml si ho ten útočník, namířil na něho zbraň, takže ten policista slezl dolů a teprve až za nějakou dobu, až za několik prostě minut, nebo několik, to přeháním asi, řekněme za minutu nebo dvě, jak to tam bylo napsané, úplně si nepamatuju, tak teprve padly ty výstřely, takže tam fakt byl relativně dost času na to, aby ti policajti okamžitě zavolali vysílačkama, prostě stáhněte Trumpa z pódia, nebo aby prostě to sami nějak pořešili, nebo aby prostě dali echo těm sniperům, a kde někdo je prostě leží na té střeše nebo takový, ale nestalo se z toho vůbec nic. Což je mimochodem zajímavý, že vůbec na tom místě nebyly vrtulníky, že tam nebyl prostě dron a takový, což je normálně běžný, jo? Normálně to tam takhle bývá, hlídá se samozřejmě i z vrchu. Tohle to prostě pravděpodobně vůbec nebylo, protože nikde se žádný záběry z dronu nebo z vrtulníku z toho útoku vůbec neukázaly, takže tohle je taky docela divný. Ale co je úplně nejdivnější je to, že podle novinářky Susan Crabtree, která píše pro Real Clear Politics, její zdroj z tajné služby řekl, že, a teď poslouchejte dobře, Trumpův stálý tým ochranky tajné služby pracoval několik posledních týdnů velice tvrdě bez přestávky a proto jej v sobotu nahradil dočasný tým agentů z místní pobočky tajné služby v Pittsburghu. Není to dobrý scénář, ale je to v rámci nastaveného protokolu pro bývalé prezidenty. I když teda v novodobé historii znovu nekandidoval bývalý prezident, jo? Protože vlastně v momentě, kdy kandiduje prezident, který dosluhuje období, tak je furt prezident a kandiduje znova na prezidenta, takže vlastně není bývalý prezident v tom momentě, no, abychom si to upřesnili. U úřadících prezidentů toto není možné, že by se stalo to, že by jim dali ty náhradní agenty. Z celého Trumpova týmu byl jediný člověk, special agent in charge, něco ve smyslu v překladu speciální agent ve vedení, Karen,
I tak byl celý tým oslabený a měl pouhý den na přípravu, protože si na poslední chvíli, a teď fakt poslouchejte dobře, ochranku tajné služby z oblasti z oblastní pobočky v Pittsburghu ve velkém rozsahu objednala Jill Bidenová. A ten týpek v tom rozhovoru prostě pro tuhletu novinářku na konci řekl, tohle je pro mě kurva nepochopitelné. Hele, docela koukáte, já taky koukal, co? Takže jsem samozřejmě začal hledat a pátrat, jako co dělala v sobotu v Pittsburghu prostě Jill Bidenová a na co potřebovala teda tolik ochranky, protože si ji objednala ve velkým rozsahu. A vygooglil jsem, že tam měla na večeři organizace Italští synové a dcery, nějaká organizace spojující lidi, co mají italské kořeny v Americe. A měla tam proslov, krátkej, pár minutový, je to online na internetu. Je to v sálu, kde bych odhadem řekl, že když jsem viděl různý videa, tak je tam odhadem, bych řekl, fakt jako desítky lidí, maximálně jako 100, 200, jo, ne moc. A ta akce začínala v 17.00. Což je prostě zajímavý, protože ve stejnou dobu jenom 50 kilometrů od tama měl Trump ten svůj meeting. Jo? A vlastně ta ochrana spadala pod tu stejnou oblastní pobočku v tom Pittsburghu jako ta ochrana pro tu Jill Bidenovou. Jestli mi rozumíte dobře, Jill Bidenová vlastně stáhla velkou část agentů, který mohl mít k dispozici Trump. Což je teda docela zajímavý. No, a samozřejmě v tu chvíli hnedka si říkám, když jsem to četl, říkám, ty vole, tak to je docela masakr, jako nic nenaznačuju, prostě nechám to na vás, jak si to spojíte. Ale v ten moment si říkám, ty vole, tak to mě zajímalo, kdy ohlásila Jill Bidenová, nebo kdy se naplánovalo to, že na tuhletu večeři pojede, jo, a že tam prostě bude potřeba tu ochranku a takový. A ona ohlásila, že tam pojede ve středu, to znamená 3 dny před tím Trumpovým meetingem, a to ochranku si vyžádala teprve v pátek. No. Takže tohle je asi určitě jenom náhoda, určitě to nic neznamená, že jo? A když už jsem mluvil o těch národních agentech, ne, že bych teda chtěl úplně bagatelizovat tu jejich práci, to rozhodně ne, jsou to prostě podle mě hrdinové, že tam začali skákat na toho Trumpa, fakt kryt to s tím svým tělem, to už jsem říkal v tom minulém videu, že to absolutně popírá půd sebezáchovy, to je jako hustý. Ale musím říct, co zatím se teda jako hodně o tom mluví a právě se to docela dost kritizuje, je to, že tu jejich službu dost przní DEI. Jo, já vím, že asi pro spoustu lidí nebudete vědět, co to znamená. A ona to je vlastně zkratka pro rozmanitost, rovnost a začlenění. To je takový jako moderní teďka, jak všude se mluví o tom, že by mělo být něco genderově vyvážený a takový, tak to je taková moderní affirmative action. No prostě, že se v určitých úřadech, firmách a takový dbá na to, aby každý ten tým byl vyvážený. To znamená, aby byl vyvážený genderově, aby byl vyvážený rasově, aby byl vyvážený i třeba v rámci sociálních vrstev a takový. Aby byla prostě daná rovnost. Takže tohleto, si představte, se dostalo i do tajné služby. Nyní tady chodí v šatech, tak koukám, co tady chodíš v šatech. Ona totiž jede sobotu na sobotu. Takže si představte, že tohleto se dostalo i do tajné služby, kdy, a to mi úplně jako hlava nebere, že na agenty pro tajnou službu se pro ženský, aby měli šanci se tam dostat ženský, tak se pro ně snížily ty potřebné pravidla nebo ty potřebné požadavky a díky tomu se ženský dostanou do tajné služby. Já rozhodně nejsem z těch, co by tady chtěli nějak ženský zhazovat nebo takový, ale myslím si, že na určitý práce se prostě ženská nehodí. A myslím si, že zrovna třeba tajná služba, pokud jde tady o ochranu třeba života prezidenta, tak si myslím, že se ženská úplně nehodí. Už jenom třeba z toho důvodu, že když se podíváte na to video, jak oni tam ho jako eskortují z toho pódia do toho auta, tak tam je několik ženských a tam třeba jedna z nich, ta je o dobrou, já nevím, hlavu nebo dvě nižší než ten Trump, takže i když stojí před tím Trumpem, tak ho absolutně jako nemá šanci zastínit. Jo? Což vlastně principem toho, co tam jak ho odvádí, tak je to, aby ho zastínili ty těla těch tý tajný ochránky. A nemluvím o tom, že když se podíváte na to video dokonce, tak ta jedna z těch bav, tak ta má dokonce problém prostě zastrčit zbraň do pouzdra, což je prostě, jako si myslím, že úplně jako nepřijatelný. Já chápu, že to byla vyhrocená situace, ale ty lidi jsou na tohleto trénovaný.
Takže vy v tuhle situaci prostě neměli jako jednat tímto způsobem, že prostě jako má problém strčit zbraň do toho do pouzdra. Takže to je tak nějak zatím všechno, co jsem stihl zjistit ohledně vývoje té celé události. Jenom jedna taková věc, ještě co jsem říkal v minule, tak minule jsem říkal, že začali kolovat po internetu fotky toho jednoho týpka, nebo toho týpka, co měl být jako útočník. A ten týpek natočil video, že je vlastně naživu a že jako mají špatného týpka. Tak samozřejmě já jsem už v tom videu naznačoval, že můžou být dva scénáře, že jeden je, že prostě buď to se sekla FBI, anebo druhý scénář je, že prostě jenom začali kolovat špatný fotky týpka po internetu, jakože jeho, a tak toho využil, že si na tom hraje nějakou jako slávu. A to se přesně stalo, jo, to je nějaký týpek, který streamuje, nebo nevím, je prostě na sociálních sítích docela exponovaný. Tak prostě unikly jeho fotky, tak toho využil a trošku se na tom svezl, ale on rozhodně ten útočník nebyl a ani prostě ty jeho fotky, prostě jenom někdo spojil špatně fotky, že tam je nějaká podoba, ale ten člověk to prostě není, tak jenom abych to uvedl na pravou míru. Zatím furt se mluví, že to je ten furt stejný útočník, o kterém jsem mluvil v tom minulém videu, jo, že to jméno sedí věk kolem 20 let a tak. No. Takže toliko dneska. Vy určitě nezapomeňte jít na tu červenou pilulku, tam dejte ten subscribe, zvoneček a dejte na tohleto video palec nahoru nebo napište komentář, jestli se vám líbilo. A uvidíme se zase příště. Mějte se. Čau. To ještě není konec, hele. Já jsem včera tohleto video natáčel a až fakt docela pozdě večer a snažil jsem se to střihnout, aby bylo ještě včera, aby to bylo takové jako aktuální. Ale nestihl jsem to, bylo už prostě spousta hodin a říkal jsem si, že nemá cenu to zveřejňovat v 9 večer, že už na to skoro nikdo koukat nebude a že třeba do rána se zase něco nového dozvíme, protože že jo, samozřejmě časový posun mezi Českem a Amerikou je docela značný. Takže jsem si počkal, nechal jsem to rozestříhaný, že to teda dělám dneska a pár věcí se zjistilo nových a je to docela jakože masakr. Věc číslo jedna. Byl rozhovor v nějakých novinách se spolužákama toho útočníka. A zjistilo se, že byl teda členem nějakého střeleckého klubu, který se jmenuje Clareton Sportsman's Club. A že dokonce ten týpek usiloval o to, aby se dostal do střeleckého týmu té vysoké školy, high school, jo, takže střední školy, na které studoval. A oni ho do toho střeleckého družstva nevzali, protože střílel mizerně. Tady dokonce ten spolužák říká, který se jmenuje James Murphy, tak řekl, že jednou minul terč o 6 metrů. Jo, takže tohle je takový docela zajímavý. Další věc, co jsem zjistil, je, že FBI se teda dostala do telefonu toho týpka konečně, protože včera říkali, že se tam nemůžou dostat, tak nakonec už teda večer byla zpráva, že se tam dostali. Ale nezjistili ani motiv, nezjistili ani, jestli s někým spolupracoval a tak, takže zajímavý. A teďka přichází to, co je fakt jakože masakr, a to, že v té budově, ze které on střílel, tak tu měli dočasně propůjčenou policie a měli tam takovou udělanou jakože základnu. A z oken směrem k Trumpovi, tak z oken měli namířený snajpři, jakože tam měli stanoviště. A odtama hlídali jakože Trumpa, aby ho někdo jakože nenapadl. Takže to je jakože úplně prostě masakr, že ve stejné budově, ve které byli vevnitř policajti, takže kolem té budovy prostě byla hromada policajtů, co jste viděli v tom videu, tak na ní nahoře je sniper, nebo prostě ten útočník, a jako nikdo s tím nic neudělá. A další zpráva, co je masakr, tak se z výpovědí těch policajtů zjistilo, že oni o něm věděli, o tom typkovi, už 26 minut před útokem, protože on tam přišel, napřed si oblížel tu budovu, koukal, kolik se tam mohl dostat, a už těm policajtům to přišlo podezřelý. Za chvilku se vrátil znova a měl u sebe nějaký range detektor, jakože prostě nevím, úplně se extra nezajímám o střelbu, ale pravděpodobně to byl nějaký jako detektor nebo měřák vzdálenosti, a že to už jako přišlo těm policajtům teda zvláštní. No a vrátil se tam po třetí a měl s sebou baťoch a to už si ho dokonce ti policajti vyfotili. Takže oni o něm věděli 26 minut před tou střelbou.
No, takže tohle je zatím všechno, co jsem zjistil, a uvidíme, jaký bude vývoj dneska. No, takže zase, jestli něco nového zjistím, nebo to tak klidně na to natočím zase video, ať vás tak nějak průběžně informuju, a vy určitě nezapomeňte na tu červenou pilulku tam dát ty odběry, protože další video už to nebude tady na Livemore, ale už to budu dávat tam na tu červenou pilulku. Jasný? Mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau.